Srpnové odpoledne doplněné o slunečné počasí, dobrá nálada a všeobecná pohoda, to jsou synonyma kulturně společenské akce Odpust v obci Píšť. Oslavy probíhaly po 4 dny. Okolo 10. srpna je v Píšti tradiční odpust svatého Vavřince. Na hlavní ulici už čekalo několik zastavení, u kterých si zájemci pochutnávali na připravených voňavých dobrotách. Sladké i slané lahůdky a k tomu samozřejmě něco k pití i k připití. Samozřejmě i to světské si prožijeme, atrakce, kolotoče, stánky. U obecního úřadu probíhá kulturní program a taktéž na hřišti Slavie. Tato komunikace však nebyla jediným místem společného setkávání a aktivit. Nejmladší účastníci se vydováděli na pouťových atrakcích nejen na zemi a ve vzduchu, ale také uprostřed zorbingové koule na vodní hladině. Na jednom z mnoha vystoupeních se představil i mladý kouzelník a iluzionista. Všechny odpustky. Každopádně je vždycky kolosální, to znamená, že ta tradice se dodržuje a lidi přichází čím dál tím víc a atrakcí různých a takovýchto věcí je tady si myslím taky čím dál tím víc. Ta cesta je absolutně neprůchozí, davy a davy lidí po cestě. Jsme moc rádi, že do Píště tradičně dojíždějí nejenom naši rodáci, kteří nebydli v Píšti, ti se vracejí do Píště rádi na odpust, ale také spoustu hostů. Nádherná akce, samozřejmě obec Píšť připravila, tak jako každoročně prošli jsme si tu hlavní ulici, vyzkoušeli jsme místní speciality, včetně bramborového placku, byli jsme se podívat na kolotoče. Na přítomné čekalo mnoho aktivit, ale také zážitků, a to v podobě mše svaté nebo koncertu. Tady to dění probíhá na několika frontách, samozřejmě to podstatné je v kostele, mše svaté zítra dvakrát duchovní koncert v sobotu, v neděli. Se těšíme na tu velkou událost a tou je každoroční koncert. Je velice dobré, že nejen to světské se světí v Píšti, ale také ta duchovní hudba, je to povznesení, které vždy při odpustu je a vždy k tomu odpustu patří. Koncert vždy je v Píšti perfektní. Lavice poutního kostela svatého Vavřince a Panny Marie Čestochovské se zcela zaplnily občany obce i širokého okolí. Velmi oblíbený duchovní promlouval k přítomným v nádherně vyzdobených prostorách. Dětští i dospělí zpěváci a hudebníci naplnili mysl všech hostů povznášející náladou. Bych chtěl poděkovat tady v kostele otci Petrovi za ten duchovní program, potom samozřejmě našim pracovníkům obecního úřadu, kteří zajišťují po celé 4 dny pořádek v naší obci, ale také kulturní komisi, která připravovala bohatý kulturní program u obecního úřadu a všem lidem, kterým se tady líbí, děkuji, že přišli. Jsme moc rádi, protože chystáme to pro ně, chceme, aby se lidi bavili a užili si píštěcký odpust. Z Píště Radana Doležilová.